V sobotu 19. září se v Bochově za příjemného počasí odehrál další tradiční jarmark. Pořadatelé se u příležitosti 695. výročí udělení městských práv museli vypořádat s omezením kvůli COVID-19. Stánky jsme museli rozmístit o sebe 2 metry kvůli hygienickým opatřením, ale zároveň si myslím, že toto opatření pomohlo tomu, že stánky jsou takové vzdušnější a vypadá to mnohem lépe i na tom náměstí. Takže i kdyby ta krize nebyla, tak to takhle budeme dělat furt. Každoročně se jarmark skládá tak, aby vyhovoval každé skupině obyvatel. To znamená, že zde máme program pro děti, pro seniory, pro lidi středního věku. Každý si zde něco najde. Stánky tady máme tradiční pouťové atrakce, řemeslné stánečky, máme tady nádherný kolotoč na živý pohon, což se v dnešní době nevidí. Je zde kovář, můžete si zkusit vyrábění. Od 10 hodin proběhla vystoupení místních dětí. Na pódiu je poté vystřídala country a bluegrassová kapela 4R. Jiná postel, plno zmatku, ruka čmout, mi nedá spát, oči tvé neskryly zájem. Veřejnosti se představil nově vzniklý místní spolek Lukostřelců. Lukostřelecký spolek jsme založili letos v červnu, jmenujeme se Lukostřelecký spolek Viktoria Bochov a vlastně hned v srpnu jsme měli soutěž, kdy jsme vyzvali vlastně tělovýchovnou jednotu Nejdek, nebo která patří pod Slávy, pobočka Nejdek, kde jsme se teda umístili na velice pěkných místech. Lukostřelba Bochově byla založena vlastně z nedostatku klubů v okolí, protože nejbližší klub, který je od nás vlastně nejblíž vzdálený, je Nejdek a potom Cheb a na druhou stranu Litvínov. Nabízíme vlastně trénink lukostřelby pro všechny věkové kategorie. Je to od nějakých 8 do 99 let prakticky. A zájem je o to docela veliký. Plány do budoucna máme asi takový, že bychom chtěli rozšířit naši základnu, co se týče střelců, obnovit nebo předělat střelnici, kterou máme teď teda dole na fotbalovém hřišti v Bochově. Dělíme se o ní s fotbalistama a s hasičema. A podělit se nějak významně na nějakých republikových soutěžích. Program pokračoval až do nočních hodin, kdy kromě odpolední dechovky zazněly i hity Elvisa Presleyho nebo Tvrdý rok v podání AC/DC Tribute Revival. Nechyběly ukázky obrany a poslušnosti psů základní kinologické organizace 487 Ostrov. Své umění také předvedly tanečnice z Bochova s názvem Fit Dance Zumbice.